Rád bych vás pozval sledovat se mnou zatím nejrozsáhlejší dokumentární cyklus České televize o československé špionáži. Položili jsme nesčetné otázky. Za jejich adresáty jsme zajeli, jak se říká, až na kraj světa. Ovšem vyčerpávajících odpovědí jsme získali pramálo. Jen některé naše dotazy byly zodpovězeny. A jenom málo kdy jsme se dozvěděli alespoň část pravdy. Pokud ovšem o pravdě v souvislosti se špionáží lze hovořit. Vraťme se však do samých počátků. Jedním z prvních českých významných špionů byl Tomáš Garrigue Masaryk. Samozřejmě tak to vidíme my dnes. Masaryk to jistě tak necítil a ani by naše tvrzení nepřijal. Pravdou však je, že se během první světové války pohyboval světem s pasem znějícím na jméno profesor Marsden, vystaveným britskou tajnou službou. Dokonce dnes víme, jaké informace o stavu rakousko-uherské monarchie Britům poskytoval. Víme i o jeho spojení s Čechoameričanem Emanuelem Voskou a domácím odbojem proti Rakousku-Uhersku, který se nazýval Tajný výbor mafie. Masaryk měl požadavky větší, pořád, no pochopitelně to. On potřeboval styk s Prahou. A obrátil se na tatínka, aby to nějak zařídil. Voska se snažil posílat z Ameriky do Čech kurýry, kteří měli americké občanství a proto mohli jako občané dosud neutrální velmoci relativně volně cestovat mezi válečnými stranami. Je zajímavé, že jako kurýry většinou vysílal mladé ženy. Domníval se, že vzbudí méně podezření. A Emma Destinová, to byla taky naše kurýrka, protože ona měla povolení, aby zpívala v Americe, v Opera House, a teď měla jet zpátky do Rakouska. Tak se nabídla tatínkovi, jestli potřebuje tam poslat nějakou zprávu. A on říkal ano. Nepředvedeme vám úplnou historii československých zpravodajských služeb mezi lety 1914 až 1989. Bude to jen náčrt, který na základě historických materiálů, odtajněných dokumentů a vzpomínek pamětníků několika agentů ve výslužbě popisuje hlavní proudy činnosti a zřejmě také nejdůležitější aktéry. Musíme se však ještě zmínit o jedné skutečnosti pro další budoucnost svobodného či spíše nesvobodného Československa zásadně důležité. Bylo jí masivní pronikání sovětských tajných služeb na území našeho státu. Měli významný vliv na vznik komunistické strany Československa i na její pozdější bolševizaci. Známe Gottwaldův výrok, který beztrestně zazněl na půdě československého parlamentu v roce 1929. Hovoříte, že porušujeme zákony. My je porušujeme a budeme porušovat. My jsme stranou československého proletariátu. Naším nejvyšším revolučním štábem je skutečně Moskva. My se do Moskvy od ruských bolševiků chodíme učit, jak vám zakroutit krkem. A vy víte, že ruští bolševici jsou v tom mistři. Začínáme prologem tohoto procesu. Přípravou plného podmanění Československa Stalinově nadvládě. Již v roce 1921 zde působí rezidentura sovětské vojenské rozvědky a její slavní agenti Maria Tiltin a Semjon Urický. Navíc Stalinovy tajné služby sledovaly s obrovským zájmem činnost bílé emigrace v zahraničí a 30 000 našich bílých emigrantů patřilo mezi intelektuální elitu. Ani proces bolševizace komunistické strany Československa neproběhl zcela bez kontroly těchto struktur. O událostech před 50 lety nám budou sice vyprávět i pamětníci tehdejších událostí, ale nepočítejme s tím,
že se dobereme úplné pravdy. Přáním stalinského režimu bylo svržení demokratických a nepřátelských režimů ve střední Evropě, v Československu, v Polsku a jinde také. Hlavně proto byla vytvořena mocná špionážní organizace, Kominterna, která budovala velkou vlivovou agenturu. Nejen to, přímo vychovávala kádry, které by mohly převzít moc v případě pádu buržoazie. Však všichni znají ty kádry, co přišli z Moskvy. Kominterna ztrátila svůj význam a svůj váhu. NKVD určitě v druhé polovině 30. let mělo větší váhu než Kominterna. Z NKVD se vyděluje Stalinem osobně řízená Směrš, smrt špionů. Jejím úkolem je mimo jiné připravit podmínky pro bolševizaci osvobozených území. Stalin se nechává slyšet. Kam vstoupí naši vojáci, nastolíme své režimy. Tomu bylo také v témže roce 1943 v podstatě přislíbeno spojenci v Teheránu. Rozvědného aparátu Kominterny se ale rozpuštění nedotklo. Pod jeho vedením se exiloví komunisté dále připravují na převzetí moci ve svých zemích po skončení války. Dnes také nemůžeme nechat bez povšimnutí vyjádření Edvarda Beneše o jeho podílu na odhalení zrádců Sovětského svazu. Byli jimi maršál Tuchačevský a další desítky vysokých důstojníků Rudé armády. Všichni byli po zinscenovaných procesech popraveni a Rudá armáda v předvečer druhé světové války přišla o profesionální a schopné vedení. A to se psal rok 1937. Kdo asi stál za tak zhrůdnou dezinformací, při níž zneužil československého prezidenta? Moskva 12. června 1937. V časných ranních hodinách bylo v Lubjance, pověstném centru tajné policie, popraveno 7 sovětských důstojníků v čele s maršálem Tuchačevským, jednou z nejvýznamnějších osobností Rudé armády. Na celém případu se měla údajně podílet také Československá republika. Prostřednictvím tehdejšího prezidenta Edvarda Beneše prý měly být do Moskvy předány kompromitující materiály, na jejich základě byli obžalovaní ve vykonstruovaném procesu obvinění. Oficiální důvod nechal uveřejnit státní žalobce Sovětského svazu den před vlastní popravou. Jmenovaní jsou vinni z porušení vojenské přísahy, z velezrady ze zrady národů Sovětského svazu a dělnicko-rolnické Rudé armády. Vyšetřování prokázalo jejich účast na nepřátelském spojení s vedoucími vojenskými kruhy cizího státu, který provádí vůči Sovětskému svazu nepřátelskou politiku. Žádní svědci již nežijí. Neexistují žádné konkrétní materiály, které by cokoliv zcela potvrdili nebo vyvrátili. Archivy, pokud jsou vůbec dostupné, se omezují na oficiální prohlášení, za kterými může, ale také nemusí být mnohé ukryto. Celý případ, který se stal předmětem zájmu mnoha historiků, je navíc obklopen řadou spekulací a mýtů. Nezbývá tedy, než dedukovat z toho, co je obecně známo, a pokusit se alespoň částečně poodhalit zákulisí jednotlivých souvislostí. Diplomacie to je vlastně profesionální šalba, klam a lhaní, špionážní práce taky, ale jak říkám, v archivech, tedy KGB tvrdí, že v jejich archivech nic není, u soudu se to neobjevilo a Chruščev potvrdil, že se to nenašlo ani ve Stalinově osobním archivu. Československá špionáž byla krátce před i během druhé světové války spojena s tajemným špionem označovaným A54. Ten jí dodával řadu pozoruhodných informací, z nichž jenom některé byly pravdivé, některé polopravdy a některé dokonce dezinformace. Ovšem přesně předpověděl okupaci i rozbití Československa. A jenom díky tomu, že mu zpravodajci uvěřili, mohlo 11 zpravodajských důstojníků s důležitými zpravodajskými materiály odletět do exilu
a odtud řídit zpravodajské akce na území okupované republiky. A to stále ve spolupráci s agentem A54, později nazývaným Franta a René. Jeho historie začíná v únoru 1936. Začátek je přinejmenším neobvyklý. Tehdy přichází na Ministerstvo národní obrany dopis odeslaný 8. února 1936 z Mostu. Neznámý pisatel nabízel zpravodajcům skutečně senzační materiál. Údaje o organizaci nacistické zpravodajské služby, schéma její struktury na území Československa a informace o způsobu její práce. Byl ochoten předat tento materiál jednorázově a požadoval 15 000 říšských marek. Přesně formuloval i základní konspirační pravidla. Nikdy se nedozvíte mé jméno, nikdy se s vámi nesetkám na území ČSR. Zprávy, které jsme dostávali od agenta A54, byly ihned od počátku velmi důležité, většinou dokumentární. Šlo například o organizaci německé zpravodajské sítě proti nám. Na základě varování agenta A54 se v pohraničí Záhy podařilo objevit několik skladišť zbraní, výbušnin a dalšího diverzního materiálu. Značný zájem projevili vojenští experti o německé dokumenty týkající se československých opevnění. Pevnostní linie nebyla ještě zdaleka hotova, přesto vzbuzovala na německé straně značný respekt. Obecně lze říci, že z podobných materiálů se dalo odvozovat, co všechno o nás cizí zpravodajská služba ví či neví a jak silný je protivník s ohledem na náš vojenský potenciál. V případě pokynů, jak útočit na československá opevnění, němečtí důstojníci přiznávali, že to bude těžké. Tehdy, když přišla zpráva, to bylo začátkem března od A54, že Hitler zamýšlí okupaci Československa, Moravec se odebral s touto zprávou okamžitě na ministerskou radu, kde byl taky přítomen Syrovi, tehdejší ministr zahraničních Válkovský. No a tu zprávu tam tedy dal a říkal, tady máme zprávu betonovou, pravdivou. Den před obsazením zbytku Československa plukovník František Moravec s menší skupinou svých důstojníků odletěl do Velké Británie. Skutečně v poslední chvíli a zásluhou A54. A54 však nikdy londýnské rozvědce, vedené tehdy již plukovníkem Moravcem, neodpověděl na naléhavé otázky, které opakovaně pokládala i britská zpravodajská služba. Kdy Hitler zaútočí na Sovětský svaz a zda počítá s invazí do Velké Británie. Dva dny před napadením Sovětského svazu přichází do Prahy depeše. Vyzvěte našeho agenta, aby vám dal poslední zprávy týkající se německého poměru k Rusku. Zároveň mu sdělte, že vás musí ihned spravit, jakmile bude rozhodnuto, že Rusko bude napadeno. Den na to říká prezident Beneš kancléři Smutnému. Myslím, že se dohodnou, že k válce nedojde. A přál bych si raději, aby k ní došlo na jaře příštího roku, až budou Rusové víc připraveni. Bylo to jen několik málo hodin předtím, než došlo k německému útoku na Sovětský svaz. Operace Barbarossa se stala skutečností. Teprve po válce se představitelé československé rozvědky dozvěděli, že Paul Tümmel, říšský Němec a pracovník Abwehru v Praze, byl v roce 1942 zatčen, před koncem druhé světové války v roce 1945 popraven v Terezíně v Malé Pevnosti. Paul Tümmel, alias A54 René či Franta, hrál po celou dobu své kariéry hru na obě strany. Byl pro naši rozvědku nejen spojencem, ale určitě i nebezpečným protivníkem. Nicméně přežívá legenda, že špion A54 pomohl vyhrát druhou světovou válku. Od roku 1945 se komunisté postupně zmocňovali československých tajných služeb.
expanze Stalina slaví velké úspěchy. Od prosince 1947, kdy se součástí jeho impéria stalo Rumunsko, zbývá získat jen Československo. Historici se přou o to, co bylo hlavním cílem sovětizace. Jedna polovina se pohybuje v ideologickém rámci. Šlo o vývoz socialistických revolucí dále na západ. Pak je tu ještě tábor těch, kteří vidí vše jen jako pokračování letité expanze Ruska do okolních států. Buď jak buď, 25. února 1948 byl tento proces de facto dokončen. Československo bylo jeho nezbytnou součástí. Ponechat takovýto klín ve Stalinově táboře bylo nemožné. Stačí si připomenout rok 1946, kdy se v Československu konaly první poválečné volby. Komunisté získali skoro 40% hlasů. A byly to svobodné volby, nenadiktované Sověty. Toto v podstatě položilo základy pro další komunistické vpády do země a Sověti byli samozřejmě velmi nápomocní při sesazení Československé demokratické vlády a posléze při nastolení prezidenta Gottwalda, bývalého ministerského předsedy, jakožto jediného představitele země. Sovětští poradci tehdy nejenže skvěle vyškolili své věrné československé slouhy, ale sami se aktivně podíleli na politických vraždách, procesech, únosech a tak dále. Když se sejdou staří rozvědčíci, kteří se znají ještě z občanské války, hned si začnou vyprávět, kdo kde byl. Naše práce je tichá, nikdo o ní nesmíš mluvit, nikdo ti za ní nepoděkuje, ale každý se potřebuje vymluvit. Já jako žena bych ještě dokázala mlčet, nechlubit se. Jenže muži jsou ješitní, musí se předvádět. Tak to začíná. Já udělal tohle, já byl tamhle. Tady ten stolek byl šikmo, plný, tady věci, na postel byla šikma, rozházená. Běrkin se mě zeptal, a kde ty jsi byla celou dobu? Řekla jsem v Československu, ale já jsem tam byl taky. Kdy? Tak jsme si trošku zavtipkovali. A co jsi tam dělala? A já mu řekla, nic. Ani Masaryka jsem z okna nevyhodila. On povídá, no ale to vím já nejlíp ze všech, protože jsem to udělal já. No, tak takhle to bylo. Tady na lavice to byla šikmo, okno otevřený, strašně zamazaný, tady byly špíny, na dveří, prkínko bylo umazaný, tady byly obtisky. Potom jsem mu řekla, že jsem si myslela, že neskočil sám a on povídá, bodeť ne, co to asi moc zvládli vyhodit, takovej to byl udělaný strejda. Michail mi řekl, že se k němu zapsal k audienci na 8 ráno a že ho vyhodili s Bondarenkem. To jsem taky znala. Máme se oba na dvůr, co se děje, tady bylo tohleto, bylo povotevřený, protože se tady luftovalo a koukáme, tam někdo byl přikrytej, ruce vidíme a nohy. Po dokonale zorganizovaném komunistickém puči v únoru roku 1948 se naše tajné služby pod přímým vedením sovětských poradců zaměřili proti domácímu nepříteli. S ohromným revolučním nadšením postupně odhalovali, zatýkali, mučením vynucovali doznání a spolupráci, odsuzovali k smrti a k dlouhým létům v koncentračních táborech 100 000 nevinných občanů Československa. Prozíravější občané, kteří z předválečné doby přece jenom věděli, kam může směřovat nově se ustavující komunistická moc, se rozhodně nehodlali s nastolením diktatury proletariátu smířit. Konec konců mnozí si mysleli, že vláda komunistů je otázkou pouhých pár let a že západní spojenci rozmístění po válce kousek na západ a na jih od československých hranic tady brzy zakročí. Lidé po únorovém puči v roce 1948 houfně prchali ze země. Nechtěli se nechat zavřít v tom divném komunistickém ráji, který jim byl slibován. Během roku 1948 se stala z kanceláře mojeho otce původně
pohřebního ústavu taková jaksi ilegální cestovní kancelář. Podobných cestovek, jako byla ta rodiny Mašků v Českých Budějovicích, mimochodem dnes skutečná cestovní kancelář, se nalézaly po celé západní hranici stovky. Kromě mladých lidí, podnikatelů, živnostníků a dělníků se jejich nejčastějšími zákazníky stávaly především prvorepublikové osobnosti veřejného života. Desítky tisíc utečenců z východu museli procházet třídícími středisky, kde důstojníci západních velmocí zjišťovali, jestli se jedná o skutečné exulanty. A právě zde se měly začít rodit příběhy těch, které komunistický režim později nazval agenty chodci, a kteří se postupem doby stali neviditelnou armádou nově se rodícího třetího zahraničního odboje. Mladí lidé v táborech se často sami k přechodům nabízeli. Byla to příležitost na čas vypadnout z táborového marastu a za poskytnuté služby dostat přednostně vízum. Ovšem většina chtěla proti komunistům bojovat. Byli jsme schopni, zvlášť Britové a Američané, naverbovat velký počet špionů ze Sovětského svazu, Československa a jiných míst, protože to byli ruští, čeští, polští vlastenci, kteří chtěli pomoci demokracii. Byli to správní lidé, utiskovaní nemožnou vládou, kteří někdy svými činy vynikli a jindy ztratili život. Pomohli západním tajným službám během studené války. Konkrétní zadání jsme ze začátku nedostali vůbec. To bylo ponecháno na nás. Já jsem byl důstojníkem československého letectva, tudíž bylo předpokládáno, že budu mít přehled o tom, co je žádáno, nebo co by mohlo být věcí zájmu druhé strany. S rostoucím počtem kurýrů se pochopitelně zesilovaly i protiakce komunistů. Jedním z prvních opatření bylo vybudování speciálních vojenských útvarů pod ministerstvem vnitra, kde sloužili důkladně prověření lidé. Na hranici byli esenbáci, ozbrojení, přirození automatama a všechno. A my jsme chodili jako kluci. Ani kudlu se neměl v kapse. A proto se nedivte, že tenhle spolek ve Frankfurtu, kde byl náš hlavní stán, říká se to, my jsme spolek sebevrahů. Abych pravdu řekl, jsou šílenci, kteří se domnívají, že jsme na tom chtěli, anebo opravdu, že jsme na tom vydělali Mailand. Já neznám horší způsob obživy, než se stát imperialistickým agentem. Vídeň, 19. městský obvod, Hungerbergerstraße 48. V tomto domě žil v 60. letech americký diplomat, který měl být údajně na rozkaz samotného ministra vnitra Československa Štrougala unesen do Prahy. Zájem komunistů byl pochopitelný. Za svou bezmála 20letou evropskou kariéru toho stačil opravdu hodně. Počínaje Anglií, kde se za druhé světové války podílel na urychlení Hitlerova pádu, přes Německo, odkud na začátku studené války posílal přes hranice své agenty s cílem destabilizovat komunistický režim, a nakonec právě Vídeň, kde měl svou centrálu pro mapování celkové situace východu. Tento muž, Charles Kejtek, rodák z Chicaga, rozhodně nebyl pro komunistický režim obyčejným diplomatem. Já jsem sama nevěděla zrovna, co dělá, já jsem pořád, jsem neměla, mě to nezajímalo, tak to jsem nevěděla, až jsem byla 17. A potom jsem trochu viděla, co dělali, já bych řekla, všechno proti Rusii a komunistům. Pravidla ve zpravodajštině neexistují, jenom určitá security. Zpravodajská služba dělá věci ilegálně. Přechodit hranice je protizákonný, falšovat dokumenty je protizákonný. Ale samozřejmě, že nesmí to vyjít na vraždu a na poškození člověka. Co já jsem právě jenom myslel na ty protizákonné věci,
který každá zpravodajská služba musí dělat. Když na západní hranici začaly vyrůstat drátěné zátarasy, pověstná železná opona, které měly zabránit jednak útěkům emigrantů, jednak přechodům kurýrů, západní zpravodajské služby musely hledat nové, bezpečnější a účinnější cesty. Začátkem 50. let k nim patřil také vznik rozhlasové stanice Svobodná Evropa. Na založení jeho mnichovské redakce se kromě jiných podíleli také Kejtek se svým přítelem Taubem. Lidem v Československu byly zprostředkovávány zprávy o tom, co se děje na západě ve svobodném světě a co komunisté před veřejností za železnou oponou tají. Samozřejmě rozhlasem se šířily také protikomunistické myšlenky a nejrůznější druhy propagandy. Podle záznamů Státní bezpečnosti měl Kejtek svou agenturní kancelář ve Frankfurtu nad Mohanem přímo uprostřed bankovního centra v budově Dresden Bank na Goethestrasse. Zde u fiktivní přepážky klientů byla zřízena kartotéka se jmény kurýrů a operativních důstojníků, kteří sem v určitých termínech přijížděli odevzdat získané poznatky anebo vyzvednout úkoly nové. Při získávání informací nechával Kejtek všem naprosto volnou ruku. Účel v mnoha případech světil prostředky. Když si však ale Praha uvědomila, že únos tak významné osoby by hrozil mezinárodním skandálem, Kapr byl ponechán svému osudu. Z čeho jsem obviňován, je, že jsem dělal agenta StB v podstatě dobrovolně a iniciativně. Chalupa se vymlouval, že vlastně to nebyla normální StB, ale že to byla jakási frakční skupina, která ve skutečnosti jakoby byla zaměřena proti režimu. Což je pochopitelně naprostý nesmysl, protože to bylo dokonce vedení, to byly špičky StB, které s ním spolupracovali. Já přijímám Chalupovu verzi, že když byl zadržen státní bezpečnosti nebo některými orgány státní bezpečnosti, že přijal jejich tvrzení, že v komunistické straně jsou spory o tom, jaké by měly být následky toho puče, že vědí o podzemní práci mladých národních socialistů, že znají některé z těch skupin a že je chtějí chránit před zásahy těch radikálnějších elementů ve státní bezpečnosti. Samozřejmě, on to věděl, že to byli estébáci. Jako já jsem věděl, že ti lidé, kteří mě vyslýchali, že to byli estébáci. Tím se přece nikdo netajil. Nejvíc času strávil se mnou ten Kašina. A s tím jsme si celkem rozuměli. Kašina měl poměrně vysokou funkci. Byl vedoucím jednoho z referátů StB, přestože to byl člověk velice mladý, ovšem StB se dávalo tenkrát dohromady. On byl inteligentní, politický smysl měl, brzo pochopil ty chyby toho režimu. My jsme si v tom směru úplně to. A měl zájem o to, aby ten náš projekt proběhl. Je to tedy, myslím, jeden z nejhorších, bych řekl, takových bodů morálního úpadku doktora Chalupy, že s těmito StBáky, se špičkami StB si mohl sám tykat a navázat s nimi přátelský poměr. Já jsem mu říkal Otmare a on mě říkal Majore. Mě všichni říkali Majore. To moje jméno nikde necirkulovalo. Hned asi 2 dny po takzvaném tajném zatčení, 2 nebo 3 dny se rozhodl s nima spolupracovat. Absolutně si nepamatuju, že bych to byl podepsal a já myslím, že jsem to nepodepsal. Rudolf Barák, nejmladší člen politického byra UVKSČ. Přišel do Prahy po smrti Gottwalda, když se dělala nová vláda, to znamená, to bylo někdy koncem března, začátkem dubna. A to byl náměstek předsedy vlády. Koncem léta, začátkem září si ho pozval sovětský velvyslanec
na schůzku. Seděl tam ještě Alexej Bezčasnov, který byl hlavní sovětský poradce na vnitru. A na základě toho rozhovoru vlastně bylo rozhodnuto, že je otec přijatelný a schopný vykonávat tu funkci ministra vnitra. Není pochyb o tom, že Rudolf Barák po celou dobu opíral svou kariéru o sovětskou zpravodajskou službu KGB. Docházelo i k jisté dělbě práce a spolupráce, kde měla ta či ona rozdělka lepší přístup k informacím, například ve Spojených státech. U něho byl na prvním místě cíl. Jeho cíl bylo, i když ho neřekli, být prezidentem. To bych ani nikomu nezazil. To v politice je běžný, že politik usiluje o to, aby měl na co nejvyšším stupni. Důležitý je ta cesta k tomu. V dubnu 1962 probíhá u Vyššího vojenského soudu neveřejný proces s Rudolfem Barákem a jeho společníky. Soud mu klade za vinu především nezákonné osobní obohacování. Při prohlídkách v jeho rodném domě v Blansku jsou pak nalezeny účtními finančními částkami. Dále je viněn z vyzrazování tajných informací týkajících se ministerstva vnitra. Soud jej nakonec uzná vinným z trestného činu sabotáže a rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Rozsudek zní odnětí svobody na 15 let, propadnutí majetku a odnětí všech vyznamenání. Jaderné zbraně. Američané je měli už na konci války a Sověti je chtěli taky. Hlavně Stalin pro své mocenské plány. A jelikož jeho poddaní je neuměli vyrobit, museli je ukrást. Obstarali to pro ně západní levicoví vědci a intelektuálové, z kterých Sověti udělali špiony. Manželé Rosenbergovi to zaplatili životem. V roce 1953 byli ve Spojených státech popraveni. Naši první nezvaní hosté patřili k jejich úzkému kruhu. Manžel se s ním stýkal, s tím Rosenbergem, že jo, oni byli spolužáci. Oni studovali nějak na té univerzitě tam kolumbijský. Takže oni jako přátelé byli s tím Rosenbergem. Vzpomínám si, jak jsem Rosenbergovým řekl, že je vhodné zmizet. Cítil jsem, že bude hůř. Nikdo ale nechtěl jít se mnou. Říkali, naše místo je tady, chceme bojovat za komunismus ve Spojených státech. A řeknu vám, že manžel ten úplně z toho sešedivěl. On, když byl ten soud a ta poprava byla, tak on vám úplně zešedivěl, takhle šedivý vlasy měl. To on byl úplně tak nešťastný, on tak měl rád toho Rosenberga. Jak přišla tahle pohledná venkovská dívka v Čechách 50. let k Američanovi? Dokonce k příteli Julia Rosenberga. My jsme se prostě seznámili v rychlíku, no. Já jsem pracovala na dětských klinikách. První moje dovolená byla do Tater. Asi nějak 14 dní jsme tam byli v těch Tatrách. Když jsme potom přijeli do Prahy, tak jsme se stýkali často. On totiž prosil, abych já ho trochu učila česky. Joel Barr byl ve Spojených státech inženýrem ve vojenském výzkumu, měl komunistické smýšlení a prováděl špionáž pro Rusy. Naše vyšetřování jednoznačně prokázalo, že Američan Joel Barr byl špionem, který kradl v práci podklady a předával je Rusům. Barr musel být urychleně uklizen za železnou oponu. Zde vystupoval jako Angličan pocházející z Jižní Afriky, z Johannesburgu, proto asi Josef Berg. Vidíte, to už udělali ty vnitráci tady snad u nás v té kafikárně tady, že dali jiný jméno. A proč? Nebo to už ta Moskva dirigovala, nebo asi jo. Přišli za mnou, když zavřeli Rosenberga. Já už jsem to četl. Řekli mi, že budou potíže, nejen pro mne, ale i pro okolí. Proto mám změnit jméno, což jsem udělal. Já asi až za 20 let jsem se dozvěděla, že původní familie je Barr. Také svědek schovaný za zády snoubenců se podepíše falešným jménem.
Pro mladou ženu to bude život hned s 2 tajemstvími. Oni vůbec všechno se mnou tady hrozně tajili. Víte, neříkali prostě, co o nich byli, jenom tak, když oni mezi sebou, starost a Berka, paní starostová, to je taky Američanka, tak vždycky jsem něco chytala, víte. Výslech začal asi takhle. Slečno, víte, proč jste tady? Já jsem říkala, ne, to nevím. A on říká, no tak jen se rozpamatujte, proč tady jste. Říkám, to nevím. Já jsem nic neukradla, nikoho jsem nezabila, já nevím, proč jsem tady. A on říká, jo, milá slečno, kdybyste něco ukradla, tak tady nebudete. Takhle to povídá, u nás krade každý druhý občan a nebude zloděje soudit. Tak jestli nevíte, proč jste tady, tak jste tady pro pokus o ilegální útěk z Československa a pro styk s osobami státu nepřátelskými. On říkal, no pan Hlásný pracuje proti nám. Učí na vojenské škole a pracuje proti nám. Proto je nepřítel našeho lidu. My jsme ho přijali jako instruktora, protože jsme potřebovali někoho pro vyučování těch amerických studentů, hlavně pokud se týče vojenské situace, vojenské organizace a tak dále. A na to Karel Hlásný byl machr. To sloužilo nejen armádě, ale všem odvětvím americké obrany. Vážený pane ministře, obracím se na vás s prosbou osobní, lépe řečeno srdeční. Mám v Československu snoubenku a oba toužíme být spolu. Letos jsem se stal občanem Spojených států, což by mé dívce usnadnilo pobyt v Americe. To je dopis, který Lomský nikdy nedostal, protože americké vyslanectví uznalo, že od něho nemohou očekávat žádnou pomoc. Proto ten dopis zadrželo a zůstalo v jejich rukou. Složka dívky, která byla srdečním zájmem učitele špionážní školy v Monterey, se mezi tím pomalu zaplňovala. Na ústředí pražské rozvědky záhy znali celý její životopis, bydliště, zájmy, adresu bytu Karla Hlásného i zpravodajské školy v Monterey. Podívejte se, my bychom vás mohli pustit ven legálně, kdyby pan Hlásný byl ochoten s námi spolupracovat. Eva o této nabídce Karlovi sama napsala. I přes Evino varování Karel nabídku výměny informací o zpravodajské škole za svou snoubenku přijal. Svět agentů se tak rozrostl o nový přírůstek pod krycím jménem Holland. 15. srpna 1959 čekal na letišti v San Francisku Karel Hlásný. Toho dne, v 5 hodin odpoledne, se po 11 letech čekání znovu setkali. Ve špionážních dějinách se stalo poprvé, aby byl někdo, kdo byl tak říkajíc mimo hru, vyměněn za protistátní informace. Ale nakonec všechno bylo jinak. Stovky československých zpravodajských důstojníků působili na západě a tam z místních občanů verbovali své agenty. Kromě toho byli na západ vysíláni takzvaní nelegálové, prokazující se doklady dávno zemřelých nebo i vymyšlených osob. Předtím to bylo každému jasné, všem mým známým přátelům, byl jsem policajt v uniformě, chodím po Václaváku, všichni to věděli. A teď jsem s tím praštil, takže nejseš policajt, tak co seš? Toho. Ten člověk se dostával do samoty. Začínal nemít nikoho jiného, než tady ten spolek. A to byla další fáze přípravy. Nemáš nikoho jiného než nás. Jedině nám můžeš věřit, jedině my ti pomůžeme, až ti bude zle. Ty musíš na sebe všechno říct, protože my tě dostaneme z každého průšvihu. Věř nám.
všechno ostatní je něco jiného. Bylo to něco jako řehole. Pro vyslání nelegála do zahraničí nepostačoval pouze vhodný kandidát, ale stejně důležité bylo vybavit ho naprosto hodnověrnými dokumenty. Většinou se postupovalo tak, že kandidát převzal identitu člověka, který reálně existoval. V terminologii rozvědky se tomu říkalo získat kořeny. Pro hledání kořenů se zdály být nevyčerpatelné bývalé Sudety. Němci odtud byli odsunuti po druhé světové válce a tak důstojníci zpravodajské služby mohli nerušeně pátrat na německých starých hřbitovech. Iniciativa přišla samozřejmě od Sovětů, kteří nelegály používali už od 20. let. V jejich zájmu také bylo, aby tuto speciální formu rozvědné činnosti zvládla i československá rozvědka. Pomáhali jsme jim připravovat agenty, tajné informace jsme jim ale neposkytovali. Oni pracovali samostatně. Češi byli velmi schopni se rychle přizpůsobit. A taky, když se podíváte do historie v posledních 20 letech, tak to ukazuje, že někteří Češi, kteří byli vybráni pro tuto roli, pracovali pro KGB potom jako ilegálové. Rozvědná práce byla pro Čechy mnohem snazší než pro nás. Češi snadno pronikali na západ, protože k němu po většinu svých dějin náleželi. Patřili k západu ještě donedávna. Z Rusa nikdo neudělá Angličana, ani Francouze, ani Italiána. A z Čecha se dá udělat lecos. Jo? Proto my jsme byli pro ně zajímaví, jo? Že když jsme dělali, tak víceméně jako pro ně. Oni si přisvojovali potom ty výsledky. Několik málo vyzvědačů dosáhlo dokonce vysokých sovětských poct a vyznamenání. Byli mnohdy pověřováni díky nekritické důvěře k jejich schopnostem až nesplnitelnými úkoly. My name is Rudolf Hermann. Though most people call me Rudy. I was born April 22nd, 1925 in Sudetenland. My parents were German. My father worked as a glass cutter. Síla legendy se odvíjela od její opravdové nezajímavosti. Poskytovala profil zcela tuctového člověka s obyčejnou minulostí, která nevzbuzovala zájem, natož podezření. Minulost, která ho řadila do neurčité masy milionů uprchlíků a běženců z východu. Skutečný Rudolf Hermann už přes 10 let odpočíval kdesi na stalingradských pláních. Tito lidé dovedou ve lži žít roky, desítky roků, dovedou úplně změnit svoji minulost a tu roli si tak zvnitřní, že v ní působí velmi přesvědčivě. Petře, musím ti něco důležitého říci. Nemenuji se Rudy Hermann a nejsem Němec. Jsem Čech a podplukovník sovětské výzvědné služby. Nejsem ani nacista a pokaždé, když jsem tak před tebou vystupoval, styděl jsem se. Jsem něco naprosto opačného. Jsem marxista a vždy jsem jim byl. Otče, jaké je tvé pravé jméno? Dalibor Valoušek. Ví o tom matka? Ano, také je agentem KGB. Já jsem si myslel tak, když já přinesu toho syna do Moskvy, kdy ho přivedu, a když jim to vysvětlím, že to, co já nemůžu dělat a co oni ode mě požadují, abych dělal, že on to může dělat. Ale oni nějak tak nepřistoupili na můj názor, nebo neschválili mu názor, že on by měl převzít ty věci, které já nemůžu dělat, že on by je měl převzat. Oni pořád trvali na tom, abych proniknul do toho Hudson institutu. Pro mě to bylo naprosto, to bylo, nejenom, že to bylo nelogický pro mě, to bylo přímo idiotský. Po letech diskuzí
s těmi spolupracovníky v Moskvě jsem viděl, že oni opravdu tu situaci neznají a nemůžu to poznat. Já jsem byl už jako opravdový kapitalista, rozumíte? Já jsem byl podnikatel. Jo? A tomu oni nerozuměli. Do posledního dne tomu nerozuměli. A já právě jsem chtěl využít všechny ty moje možnosti pro rozvědku. I to oni nerozuměli. Řekněme, ten čin, že jsem naverboval vlastního kluka, jo? Pak jsem to bazírovalo na tom, že jsem viděl, kde jsou moje hranice a viděl jsem, že ten chlapec může jít ještě značně dále. Že ho zverbuju, to byl můj takovej tajný sen. Sověti pokládali Čechoslováky za nejspolehlivější druhy ve zbrani. Byly jim svěřovány důležité úkoly a často pracovali zcela samostatně. Ovšem vždy to bylo pod přísným dohledem sovětských poradců. Největší skupina těchto sovětských zpravodajců, KGBistů, přijela v předvečer intervence do Československa jako pod záminkou turistů, turistického ruchu. Bylo to několik plných aut obsazených a tato skupina, dejme tomu 20-30 lidí, možná víc, doplnila stávající sovětské poradce, který působili na ministerstvu vnitra již do 21. srpna. Bylo to celkem asi 7 sovětských poradců. Lidi byli všude, v Bratislavě, v Ostravě, v Brně. Pro strýčka příhodu. Kdo mohl vědět, co se stane? Možná bude třeba někoho zatknout, vyslýchat a tak dále. Kolik asi bylo mezi těmi nelegály těch, kteří se u nás na svou cestu na západ připravovali a znali zdejší agenturně operativní prostředí jako své boty. Nebyly náhodou součástí jejich výcviku na našem území i dovednosti a znalosti, které mohli využít například při budování skladů zbraní? 20. čísla já znovu byl 20. srpna jsem byl znova na velvyslanectví. Tam mi Kotov a Ivanov řekli, že druhý den bude intervence. Operace byla utajena. K jedinému úniku došlo v Maďarsku. Československý velvyslanec o tom chtěl okamžitě informovat Prahu. Ale radista byl náš člověk a zpráva nedošla. Operace byla perfektně připravena z vojenské stránky i po stránce jejího zpravodajského zabezpečení. Instituce poradců přinesla i v roce 1968 své ovoce. Bývalí i současní poradci perfektně znali významné osoby v našem státě. Věděli, kdo bez váhání bude plnit úkoly jako věrný agent Sovětského svazu i koho je potřeba izolovat. Myslím si, že sovětská desinformační kampaň zaznamenala příležitostně úspěchy, ale obecně řečeno její celkové úsilí proklamovat Sovětský svaz a sovětský systém jako prostředek k prosazování prosperity a míru, v tom tedy naprosto selhali. Jak to také odhalili stateční Čechoslováci v Pražském jaru 1968. Tou dobou Sověti na neštěstí stále ještě věřili propagandě a existovalo jen málo Rusů, kteří měli tolik odvahy, že přišli protestovat na Rudé náměstí proti invazi do Československa. Praha 21. srpna 1968. Invaze jako taková proběhla bez problémů. Tankům se ale postavili davy civilistů. Na ulicích se objevují první mrtví.
V Moskvě se dodnes chlubí tím, že nikdo zabit nebyl. Domníval jsem se, že když došlo k těm událostem a když existuje reálná hrozba toho, že Československo vystoupí z Varšavské smlouvy, že je správný postup jejich členských zemí a hlavně Sovětského svazu, který tam vstoupil se svými vojsky. Za moje účastí v 68. году za mou aktivní účast v událostech roku 1968 mne Češi vyznamenali. Tady mám ten řád, co jsem dostal. Nikdo se od nás neodvrátil. Po roce 1968 řada československých rozvědčíků zradila. Útěky zpravodajců, takzvané defekce, se množily. Někteří vstoupili do služeb západních zpravodajských služeb jako takzvaní dvojití agenti, dabléři. Někteří opustili službu definitivně. Z politických důvodů byli prostě vyhozeni. Československá rozvědka byla Sověty odstavena na vedlejší kolej a tím odsouzena k totální impotenci. Znali jsme názory řady tehdejších československých rozvědčíků. A ti, kteří podle našeho soudu představovali riziko, především bezpečnostní, ti byli odstraněni. Po nástupu Gorbačovovy politiky glasnosti v roce 1985 opět dochází k výměně poradců. Staří rozvědčíci, Andropovovi lidé, jsou nahrazeni neznámými úředníky KGB. Pro KGB bylo všechno nové překvapení. Když byla třeba vaše sametová revoluce, tak bylo zasedání a všichni tam dělali, co budeme teď dělat? Moskevští politologové tvrdí, že vyklizení Evropy bylo sice záměrné, ale v případě Sovětského svazu zachování jeho celistvosti tento argument nesedí. Myslím si, že když došlo k těmto událostem v Československu, Sověti byli naprosto nepřipraveni se zabývat východní Evropou. Polsko bylo prvním takovým příkladem, kdy Sověti nemohli nic dělat a pak sovětský systém byl už tak zesláblý, jednak vnitřní opozicí, jednak nedostatkem soudržné politiky, že když se věci začaly hroutit ve východním Německu, Československu, v Bulharsku, v Rumunsku, Sověti už nemohli moc dělat. Už nemohli intervenovat. Bylo příliš pozdě. Tajné služby se sami nerady odtajňují, proto jakákoliv vyprávění o nich jsou pouze vrcholkem ledovce. Většina tajných operací zůstává před veřejností z mnoha důvodů utajena. Zpravodajské služby si tím chrání své zdroje, lidi, techniku, ukrývají pochopitelně své metody a především své cíle. Začátkem července tohoto roku byly v Černém jezeře na Šumavě objeveny 4 bedny vojenského typu, obsahující nacistické písemnosti. Na tiskové konferenci v Praze, kde byli přítomni zástupci našeho i zahraničního tisku, uvedl ministr vnitra soudruh Štrougal, že dokumenty vypovídají o činnosti nacistických rozvědek v Rakousku, Itálii, Francii i v jiných zemích okupovaných nacisty. Tohle to vytvořilo několik kampaní v celé řadě zemí, které byly v podstatě vyhrocený proti Německu a vytvářely nový protiněmecký nálady a konflikty. Mezi těmito dvěma povoláními je hodně společného. Mezi špiony a novináři. Mají zájem na tom sbírat, shromažďovat zprávy. Mnoho těch metod je společných, některé jsou rozlišný. A jeden z důvodů, proč rozvědky všeho politického zabarvení mají zájem verbovat novináře, jsou 2 hlavní důvody. Za prvé teda ten novinář v západní zemi, v demokratické zemi, má přirozenou možnost stýkat se s lidmi, kteří patří k té vládní a společenské elitě. Celá řada velmi významných osob, například v Rakousku, byla zaverbována pro českou rozvědku, československou rozvědku, včetně zástupce šéfa rakouské kontrarozvědky, byl československý agent. Když se dívám zpátky na výsledky těchto operací, drtivá většina neměla vůbec žádný vliv na Československo, československý zájmy,
pomáhat československým zájmům. Drtivá většina těch operací byla ve prospěch zahraniční politiky Sovětského svazu. Všechny tajné služby Varšavského paktu pracovaly víceméně pro KGB a tak i Československo, stejně jako ostatní, se snažilo verbovat špiony na západě. Samozřejmě americké, britské a francouzské rozvědky je ostře sledovaly. Dnešní špionáž je o systémové práci špionážních center a týmů zpravodajců pracujících s údaji ze satelitů a využívajících informací z internetové sítě. Je to i o tom, jak s absolutní přesností navést laserem řízenou střelu na vojenskou základnu nepřítele ukrytou kdesi v neprostupném terénu. Objevuje se řada nových termínů, například proniknutí do kyberprostoru nepřítele. Špionáž je a bude i o tom, jak co nejefektivněji eliminovat teroristické hrozby budoucích desetiletí a také a především o informacích i dezinformacích, které mají zabránit katastrofám s celosvětovými následky. Inu, máme se na co těšit.